Toto video vám přináší AppGallery. I tento měsíc si pro vás v AppGallery připravili speciální event na zlevněný Battle Pass a další slevové kupony. Od 30. března do 20. dubna máte možnost využít 3 slevové kupony v hodnotách 1,80, 2,40 a 5,40 eura. K tomu všemu se vám 10% z utracených peněz vrátí v podobě Huawei Points. Jeden Huawei Point rovná se 1:1 vaší lokální měně. V popisu tohoto videa naleznete všechny potřebné odkazy. Děkuji AppGallery za sponzorování tohoto videa a my pokračujeme. Ahoj, já jsem Xtero, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videjku se podíváme na nový Battle Passový tank. Včera vyšel nový Battle Pass, samozřejmě si zase ten Battle Pass v rychlosti projedeme, ale to nejhlavnější, nejdůležitější na tom Battle Passu z pohledu mě jakožto content creatora je právě ten tank. Takže v dnešním videjku podíváme se na ten Battle Pass jako takovej, zahrajeme si Battle Passový tank Epsilon a na konci videjka si vyhlásíme soutěž giveaway o 5 Battle Passů teďka na duben zcela zdarma, takže dokoukejte videjko do konce, ať se pak můžete zapojit. Takže Battle Pass, klasicky je to úplně normální Battle Pass jako každý jiný, to znamená spoustu kreditů, boosterů, freeček, goldy, násobky, avatary, kamufláže, je tady toho spoustu, předpokládám, že už Battle Pass přestovat nemusím. Co je celkem cool, upřímně, profile background preview, koukám, že jo, už se to načetlo, celkem pěkný pozadí za mě. K tomu tanku, je to de facto opět další reskin, konkrétně Názhorna, což je šestkový Tech 3 TDčko v linii na Grilla. Ještě má tady tu velmi starou texturu, už by to fakt chtělo nějaký jako další PBR tanky. Třeba všechny tanky z celé hry dát do PBR, nebo aspoň ty, které jdou normální cestou získat. Názhorn, velmi dobrý stroj, disponuje hlavně, nebo hlavní chloubou klasického Názhorna je jeho šíleně silný osmičkový dělo. Sice Epsilon nemá osmičkový dílo, ale to dílo je velmi podobný. 203 mm AP pene, 237 APC R pene. Je třeba podotknout, že se bavíme o šestce. To znamená, že i když se low tier proti sedmičkám, tak penetrace absolutně nedělá problém, takže dá se říct, že nepotřebujete vůbec goldit. Máte velmi dobrý DPM, 5 sekund reload, 220 alfu. Je to něco přes 2600 DPM, 5 stupňů deprese, to je, kde to je trošičku na hraně, kolikrát přes určitý horizonty máte problém střílet, ale není to nic, na co by vysloveně tady ty low tier TDčka trpěly. Co se týče pohyblivosti, jezdíte 50 dopředu, couváte 16, což si myslím, že je velmi v pohodě. Pohyblivost taky dobrá, pancíř samozřejmě nemáte absolutně žádnej. Na druhou stranu máte s maskovačkou celkem pěkný camo bonus. A teďka, když na ten tank koukám, tak jestli mám být úplně upřímný, tak se mi celkem tady ta Battle Passová sranda líbí. Vypadá to pěkně s tou legendárkou na levelu 50, myslím si, že 55. Sagittarius, což je... Sagittarius, střelec to je, yes, takže legendárka střelec, vyletí vám tady z korby nějaký dron, nebo co to je v garáži, to kolem vás lítá na začátku bitvy, to má taky nějakou animaci, nebudu to dál okecávat, vybavení vidíme, vozím tam tady ten setup, vozím tam přeplňování kvůli rychlejším nábojům, ať se mi s tím strojem líp snipí. Mám tam maskovačku, mám tam delší trvání adra kvůli nízkému reloadu. Všechno ostatní je snad jasný, jdeme rovnou do bitvy a pokusím se tady v těch šestkách něco vyplodit, ačkoliv teda nejsem jako low tier hráč. Kdyby nám kontributorům VGčku nenabídlo právě tu giveaway opět Battle Passu, tak pravděpodobně video na tenhle ten stroj ani nedělám, ale takhle se spojilo aspoň příjemný s užitečným. Tak samozřejmě godlike, plak dnešního videjka, a ne dnešního, plak celého mýho kontentu, takže určitě čekněte godlike.gg/xeroga pro 5% slevu. A třeba se i dostaneme do hry. Tady ty queue timey na nižších týrech jsou poslední dobou celkem častý. Já jsem teďka hrával i nějaký sedmičky, hrával jsem právě i nějaký nižší týry právě na tady tom účtu, protože tady mi jsou úplně jedno staty. A
Ty Q-timey byly od týru 7 a níž vždycky takhle dlouhý. Já tu frontu resetnu. Já tam možná nahodím supremasy, přece jen když se zapnu i nadvládu, tak bude celkově víc lidí v té frontě. Nemusel bych čekat tak dlouho, nebo aspoň v to doufám. Tak uvidíme. Tak máme tady Dead Rail a v pětkách a tohleto je... Přemýšlím, jestli mohla padnout lepší mapa na ukázku tohohle stroje, možná ještě kasta z lepší strany. Ale tady to bude, si myslím, celkem zajímavý, protože já využiju maximálku, dostanu se tamhle do rušku a budu snipe, doufám, že mi bude můj tým spotit. Takhle vypadá teda ten Epsilon. Fakt to vypadá celkem fajn, takhle na té zimní mapě se to i k tomu krásně hodí. Jinak je to vesmírná tematika, protože teďka zároveň je taky ve hře no gravity mod, nebo low gravity mod. Takže to se krásně hodí. Problém teda, Ranger all terrain, to ani nevím, co to tank. Každopádně je problém, že jsem tady úplně sám. A musím teda, no, tak řekněme, že jsem trošičku se zakecal a nevšiml si, kam můj tým jede. Já tady každopádně budu schopný toho rangera ustřílet, teďka jestli si dám vykřičník, což dám, tak jsem vyřešil tady hnedka enemy šestkový metko. No a teď, kde mají ty štugy? Otázka, jestli mi už tady něco nejede naproti, vypadá to, že nejede. Já se asi pokusím... Hrozně rád bych se dostal sem někam do rohu, ať můžu střílet ty tanky zakempený tamhle vzadu. Problém je, že podle mě spotnu ty štugy. Nebo něco, já si tady najdu nějaký bush. Tady bych měl mít nějaký rány, tak bohužel mis. Ta přesnost není zas tak úžasná. Jako jste schopni trefovat na velkou vzdálenost, ale ten kruh není zas tak malej. Jak by mohl být. Rozhodně to není přesnost grilla nebo něčeho takového. Ale můžu tady posílat rány, já mám nábojů, mám spoustu. Jako bohužel tohle je trošičku RNG. Jsem tady tu věž, no tak to prostě... Prostě ta hra nechce, abych trefil to VKčko. A jako mě hlavně dojdou náboje, já koukám, že těch nábojů nemám úplně nějak přehršel. Já musím asi to trošku víc dopředu. A hlavně tam myslím asi není potřeba vozit tolik goldů, protože prostě jednoduše ty goldy nejsou zapotřebí skrze tak dobrou pene. Ty APčka by mohly chybět. No a tady možná se stínu ustřílet toho Arla. Jinak to DPMko s adrenalinem je dobrá šílenost, no. DPMko s adrenalinem je opravdu huge. Tady je Nightmare, který mě na 150 metrů nespotne. No a klasický prostě kemperský playstyle, ale v takovéhle situacích ten tank exceluje. Bohužel nízký roll. VK nemá šanci mě spotnout. To je blind shot, tamhle je ještě štuk. Na štuga vidím, i když málo. Možná ještě píkne tady, asi nepojede dopředu, že? Já zkusím prostě agresivně píknout toho Arla. Nestíhne zareagovat. Já de facto nemusím mířit, protože je to Arl. A já mám prostě 203 mm pene a je to i vyhraná hra. 4 killy nějak 2700-800 damage v ideálním matchmakingu, na ideální mapě, kde můžete krásně utilize-nout ty kemperské schopnosti tady toho stroje. Hnedka první bitva, kterou s tím strojem hraju Mko válečník High Caliber. Já si myslím, že příjemná hra, příjemná ukázka právě tohoto šestkovýho TDčka. Jak opravdu nekecám, je to moje první hra. Takže tak, tohleto by byl Epsilon. Celkem příjemný tank. Je to daný tím, že Nashorn z Tech 3 je strašně dobrá šestka. Takže pokud z jakéhokoliv důvodu nemůžete mít Battle Pass, nebo nebudete mít Battle Pass a chcete si zahrát ten stroj, tak stačí do Tech 3 a tady Nashorn a ty stroje jsou si velmi, velmi, velmi podobný. S tím, že já jako asi tam budou nějaký malinký
rozdíly v přesnosti třeba a v času zaměření a td., ale principiálně jsou ty tanky, dá se říct, kopírka prostě sebe navzájem. Takže tak. A teďka k tý giveaway, jak jsem avizoval na začátku videa. Pokud chcete vyhrát jeden Battle Pass s licencí na duben, to znamená tady tenhle ten Battle Pass, tak mi napište do komentářů svůj nick, jenom svůj nick, a já použiju nějaký program na Google, kde zadám video a to video náhodně, ten program náhodně projede komentáře pod tím videem a vygeneruje 5 náhodných komentářů. Takže stačí napsat váš nick a doufat, že vám potom napíšu pod zprávu, že jste byli vybraní. Bude to opravdu na random, můžu to třeba vyhlásit na streamu. Je teďka 1.4., jinak tady tak giveaway není apríl, tak si dáme do někdy třeba 3., někdy 3.4. v pondělí si dáme nějakou vyhlašovačku. Takže sledujte stream, sledujte Discord, sledujte můj Instagram, ať se dozvíte, jestli jste vyhráli. Hlavně sledujte ten váš komentář pod tímhletím videem, jestli jsem vám na ně odpověděl. Takže tak, přeju vám hodně štěstí s Epsilonem, jestli ho budete hrát, a děkuju vám moc krát za sledování. Vidíme se u dalšího videjka, v popisu všechny potřebné odkazy, znáte ten drill. Vidíme se někdy příště. Zatím ahoj. Pokud by ses chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj Extra Blitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.